Ano, i takhle můžou vypadat Velikonoce. V Brušánkách je totiž slaví klasickou krojovanou velikonoční zábavou. Je to v podstatě o tom, že se lidi z širokého okolí jenom tak slezou, tancují, baví se a jak si se připravují na šlahačku. Pro nás konkrétně je to vlastně první akce po plesu. A kdy máte ples? Ples míváme většinou kolem půlky ledna, takže vidíme se i mimo kroj, ale jako všichni se sejdeme tak zhruba po těch 2-3 měsících. Celá akce sice navenek může působit jako ples, hlavní odlišností je však datum konání a absence tomboly a předtančení. Prostě se sejdou lidi z okolí v krojích, pobaví se, zatančí si a popíjí nějaké to vínko den před Velikonocema. Co říkáte na tradici Velikonočního pondělí? Půjdete zítra šlahat? No určitě jo, jestli se dostanu starýma, tak půjdu určitě. A co ty, půjdeš zítra šlahat? Samozřejmě, a už je to spíš z tradičního důvodu po spolužačkách, aby náhodou neuschly a dodržíme tradici navštívit. Pravda, jsou to starosti navíc, především pro stárky, ale rozhodně je to další příležitost s tím, jak se setkat s kamarády, z širokého okolí a tak je to takové dobré zahájení těch Velikonoc, jako té doby velikonoční. No, Velikonoce jsou jednoduše svátek, který je potřeba oslavit, ať už v kroji nebo v klasickém oblečení. Snad nechceme, aby nám podobné tradice vymizely. Právě proto se v Prušánkách tento svátek slaví hned dvakrát. Klasicky velikonočním pondělím a den předtím velikonoční zábavou.